máme zachovali ve skyně, ten se mám chtěl ukázat. Ahoj přátelé, historie podzemí. Zdravíme vás tentokrát z Příbrami, kde nás provede náš starý dobrý známý ze Zlatých dolů Bílovém, Pavel Škácha. Máš slovo. Děkuju. Nacházíme se v podzemí dolu Trkóno, u této krásné technické památky vodního kola, jenom necelých 13 metrů. Tohleto vodní kolo sloužilo k čerpání důlních vod. A v té komoře, kde stojíme, bylo ještě jedno menší kolo, které se tedy bohužel nedochovalo do dnešní dob, které sloužilo k pohonu těžebního stroje. Důl Drkóno nepatřil úplně mezi nejvýznamnější doly na Příbramsku. Měl pověřovat partie nejbohatších přezorských žil v jejich jižní části. A bohužel tedy, i když dosáhl hloubky přes 400 metrů, tak zjistil, že zdejší rudní žíly mají většinou železitou výplň a stříbrných rud nebo olověných rud tady bylo nalezeno velmi málo. Bylo tady vytěženo něco přes čtvrt tuny stříbra za celou dobu existenci dolů, což bylo někdy od roku 1836 do roku 1896. To vodní kolo, tady, jak už jsem řekl, je tady kvůli tomu, aby čerpalo důlní vody. Zachovalo se do dnešní doby jenom díky tomu, že po ukončení těžby ještě čerpalo pitnou vodu pro potřeby Příbrami. A na této mapě máme hezky znázorněno, jak celý ten systém fungoval. Šlo o velmi důmyslný systém, který byl budovaný už od poloviny 18. století, kdy pomocí bánských rybníků, kde se shromažďovala voda potřebná pro pohon těch vodních kol, že to tady nebylo jenom jedno, ale byla jich tady celá řada, tak z oblasti Brd a Příbramska byla stažena takzvanými struhami, které využívaly pozvolný spád v krajině a byla přiváděna k jednotlivým dolům, kde ty kola byly vybudovány tak, aby ta voda mohla být ještě dále použita. To znamená, tady bylo jedno kolo třeba na Štěpánce, teď jsme na dole Drkónov a z Drkónova pak ta voda ještě odtékala dál do centrálního březohorského ložiska, kde poháněla několik dalších vodních kol a potom stekla na úroveň dědičné štoly odvodňovací dnešního druhého patra březohorských dolů a odtekla tady do Litavky u Trhových dušník. Když se zpřístupňovaly tyhle prostory, tak bylo nutné vyměnit lopatky na kole a heverem, což se podařilo až na podruhý, protože 10-tunový hever na tom strhli, ale 20-tunovým heverem se jim podařilo nazdvihnout pokleslou osu toho kola a podložit to tak, aby to bylo v rovině. Celý to kolo se natřelo, podařily se přístupové cesty, vyškrtkovalo se to na světlo. A je možné tohleto kolo vidět jako třeba veřejnost? Je to přístupný tady? Tohle je zpřístupněný v rámci prohlídek Hornické muzeum Příbram, podobně jako mnoho dalších podzemních expozic tady v oblasti. Takže byli jsme teďka na dole Drkónov s vodním kolem, což je zde. A teď se přesuneme do centrálního březohorského ložiska, do této částky k nejvýznamnějšímu dolu Vojtěch a neméně významným dolům Anna Prokop a Marie. Nejprve si projdeme štolu Wasserlauf, která je v povrchových částech tady v této oblasti a potom slezeme už do veřejnosti nepřístupné trasy tady šachtou Prokop po žebříkách a po dědičné štole, která je tady vyznačená zelenou barvou, projdeme na důl Marie, potom na důl Vojtěch, přes důl Anna, zpátky na šachtu Prokop a po žebříkách zase ven. Ještě než vstoupíme do podzemních prostor dolu Anna, tak nás Pavel vzal sem, kde se nachází nádherný parní těžní stroj. Ano, tenhle stroj je skutečně unikátní. Vyrobili ho již v roce 1914 a měl řešit přímou těžbu z dolu Anna z hloubek okolo 1300 metrů. Ten důl Anna začíná
dosáhl volby okolo 1400, něco přes 1400 metrů. A zajímavostí je, že ten stroj byl tak dobrý výrobek, takže pracoval bez větších poruch, de facto až do konce těžby, i když v té době už byly k dispozici samozřejmě jiné technologie, elektrické těžní stroje, tak tenhle stroj se natolik osvědčil, že ho tady nechali až do konce. I když na konci už nepoužívali pro jeho pohon páru a stlačení. To je komora na kolo, kolo se nezachovalo a bylo to tady kvůli tomu, že nad náma byly anenské úpravny a ta stejná voda, která poháněla kolo na Vrchovnově, kde jsme byli ráno, tak dotekla sem o několik kilometrů dál, roztočila to kolo, které bylo v této komoře a táhlama, které šly komínama tady po stranách, komory na povrch, my jsme teďka nějakých zhruba 20-30 metrů pod povrchem, tak pohánělo stoupy, které trkily rudu v anenských úpravnách. A všechno se tady pohánělo teda párou, vodou, nebo byl tady ještě nějaký jiný další pohon? Dobrá otázka. Na Drkounově byla kromě drkounovské šachty ještě šachta Volga. A ta je známá tím, že měla i větrný pohon. Dokonce i chviličku na Drkounově byl větrný pohon, ten se ale neosvědčil. Ale samozřejmě tyhle ty zdroje energie nejsou příliš spolehlivý, takže od jakživa se tady vsázelo na vodu. V polovině 19. století přišli na páru a když to bylo nutné, tak potom samozřejmě přecházeli na elektřinu, případně stlačený vzduch pro pohon vrtaček a další důlních strojů. Tady vás chtěl upozornit na jedno geologicky zajímavé místo. Když se podíváte na ty horniny, tak jsou to takový tmavý grafitický břidlice. Ty jsou protorozoického stáří, což je nějaké řádově 700 milionů let. A teďka projdeme přes dílovou rozsedlinu, což je nejvýznamnější tektonická porucha na Příbramsku. Je to vrásový přesmyk protorozoika přes Kambrium. A jsme tady vlastně na styku dvou hlavních hornin, které se podílely na stavbě geologické oblasti Příbramska. Jo, to jsou tyhle ty černý břidlice a když projdeme přes ten zlom, který má šířku asi 20 metrů, tak dojdeme do těch kambrických hornin, co jsou nějaký droby, pískovce, slepence a mají takovou šedivou, šedohnědou barvu, místama tam jsou oxidy železa, které jsou do červena. Tak se koukejte na ty stěny a všimněte si těch zlomů tady. Jo, tady už vidíte, že ten se úplně změnil, že už jsou to světlý, takový šedohnědý, poměrně tvrdý kambrický horniny. A právě v Kelnských horninách byla situovaná ta nejvýznamnější část březohorského ložiska. Je to kvůli tomu, že ty rudní žíly v podstatě vznikaly v otevřených trhlinách, v těch horninách. A zatímco ty kambrické horniny jsou křehký a tvrdý, tak se v nich vytvořila ta porucha, do které pak natekly nějaký ty horký roztoky vodní, ze kterých se srážely ty minerály. A ty horniny se jednou otevřely a zůstaly otevřený, když to ty břidlice jsou mnohem plastičtější. Takže tam to zrubnění naopak jelo takový jakoby čočkovitý tělesa. Tím pádem sice tam byly jakoby bohatý nálomy, ale ty byly soustředěný na krátký izolovaný úseky a ty žíly neměly průběžnou kovnatost. Jo, tady v tom Kambriu to bylo daleko lepší. Zase z mineralogického hlediska pro nás byly zajímavější ty protorozoické horniny často, protože třeba na dole Lil, který byl právě v Kelnských horninách, tak díky tomu, díky týdlenství vlastnosti těch hornin, tam vznikaly krásné úseky s krásnou rudní výplní i nerudní a bylo to hodně čočkovitý, drůzovitý a otevřený, takže tam vznikaly krystaly. Jo, tady samozřejmě v téhle části to bylo taky tak, ale bylo to daleko méně pestrý. Jo, neměli tam prostor prostě ty minerály na takový... Ne, až zase to takový míry, jo. Trošku to ovlivnilo tu podobu té žíly. Thank you.
se nám to úplně změnilo. Je to úplně jiný, že jsme kousek pod povrchem, ty horniny jsou silně alterovaný, přeměněný, zvětravý. Ale hlavně, když půjdeme a budete si všímat toho profilu, tak je to takový lichoběžný. A tohle je jedno z těch vzácných míst tady na Příbramsku, kde můžete pozorovat středověký charakter těžby mlátkem a želízkem. Jo, teď jsem to chtěl říct, že už jsme ve středověku. Tohle bude, no. Právě bylo nějaké 15. století, ale teď chcem říct. Aha. No, tak tady ten postup byl asi, že jo, mnohem pomalejší. Tyhle z ty hodiny jsou docela měkký, takže tady to v celku šlo. Ale samozřejmě dělat bych to nechtěl. No, tamhle nejhezčí ta kresanice, takzvaná. Jo, to hladka zpracovaná chodba. Tady v té Příbrami, tím, že tady byla nejaktivnější to 19. 18. století, tak většinu kelských úseků oni potom upravili a přerazili na ty profily, které tady vidíte všude možně. Mm-hmm. No, takže tyhle ty úseky jsou tady extrémně vzácní a prakticky to znám jenom tady z toho místa. Tady je další zpomor na kolo, to sloužilo zase pro odvodňování Jánského dolu, což byl nejvýznamnější důl tady na Příbramsku v 18. století, respektive okolo poloviny 18. století. To byla úklonná šachta, ta odbírala žíly pozdějšího Jánského dolu, který pak dosáhl daleko větší doby. A tam jsou zároveň ještě Petrský šachtice a to je soustava třech důlních děl. Je to takový typicky středověký způsob těžby, ale nikdo neví, jak je to starý. Je to vždycky z povrchu šachta, pak je jako odskok, zase šachta, odskok, další šachta a ta se dostává až na první patro, který kousek pod náma. Tady jsme teda pořád v úrovni patra Wasserlauf, který je zpřístupněný prohlídkovým okruhem Hornického muzea. A mohlo by se zdát, že ta chodba sledovala nějakou žílu, protože je zbytečně vysoká, dalo by se říct, na běžnou postavu člověka. Ale ten výlom není tak vysoký kvůli nějakým rudním strukturám, ale je to z technických důvodů kvůli tomu, že tato štola měla jediný účel, nebo hlavní účel tohoto patra byl napájet a přivádět vodu k těm vodním kolům. A měli tady nepochybně soustavu nějakých hrází. A nad těma hrázema pak už měli nějakou dřevěnou podlážku, po které se pohybovali a pod kým to bylo celý ten prostor, kde tady teď stojím, tak byl zatopený vodou, která pak sloužila pro pohon těch důlních strojů. Tohle kolo sloužilo k tomu, že pohánělo pumpy na šachtiana, která je tady hnedka vlevo za takovou cihlovou skinu, ale je zasypaná. Ještě kousek pod nás, jo? Tady ještě zachovaná čep řídele vodního kola, který tady fungoval až do roku 1867. A opět bylo poháněný furt jednou a tou samou vodou, který jsme začínali ráno v Kolnově. Čípek. Takový malý. Pěknou dobývku. Yeah. Jsme trošku odbočili z prohlídkového okruhu. A tohle je dobývka na Prokopský žíle. A ten charakter těch rud je tady, protože jsme relativně blízko pod povrchem, tak je tady relativně málo galenitu, aspoň v té části, která je otevřená tou dobývkou. A jsou tady poměrně hezký vzorky pyromorfitu, respektive spíše byly. Ale ještě jeden tady máme zachovalý ve skyně, ten jsem vám chtěl ukázat. Tady. Jo, tenhle druza.
těch zelených krystalů, tak to je fosfát olova a v místech, kde tvořil větší mocnosti, tak byl taky těžený jako olověná ruda. A vzniká de facto zvětráváním galenitu v přípovrchových podmínkách. Ta puklina je taky hezky zelená. Tady už se nějakou chvíli pohybujeme v korytě dřevěným, pravděpodobně dost starým, klidně to může být 18. století, který sloužilo k přesunu vody od jednoho vodního kola k druhému. Tady přes čas jsme šli přes žílu Jánskou, kde byly nějaké dobývky a asi nechtěla, aby jim ta voda tekla na nižší patra. A možná i z jiných důvodů tady udělali takovýhle krásný dřevěný koryto, který přežilo až do dnešní dob. Další ze systému komorná vodní kola, pod náma pak bylo ještě jedno, to už je kousek na druhým patrem. Teď jsme v úrovni prvního patra a tamhle kousek na konci té chodby už je šachta pro kok, kterou pak půjdeme po žebříkách dolů. A jsme tu nárazí prvního patra šachty pro kok. Nejhlubší jámy Březovského rudního revíru. Tak tady už se nesvezem asi. Můžeš zazvonit o plec a počkat chvíli, jestli někdo tady má sluchátko. Aha. Můžeš skočit. Nebo. Haló, víták. Haló. Jo, prejde, já to musím rukou, prejde. Tady máme poměrně vzácné ukázky ryzího stříbra s Příbrami. Stříbro v přírodě se nevyskytuje tak, jako znáte třeba z prstínků, z náušnic. Není to takové jako hezký stříbrný většinou.